Tak je ráno, něco před 6 hodinou. Sice ty větry tady, no už to není takové jak včera, ale na hřebení to zas bude rachot. Před chvíličkou tady byly mlhy, ale občas se to přežene. A takovýhle krásný panorama. No, dneska mě čeká asi 20 kg po hřebení. Tak mám co dělat, s tím pak letá těžko. Převýšení něco kolem 700. Tak držte palce, ať to dám. A někdy si říkám, co tady vůbec dělám. Jo, tak to je super. Ty výhledy hlavně. Tak, tady je do cesty spálená strašnica. Spálená strašnice. Připomíná Krakonoš a Lyžníci. To je jenom, když se objeví Financové. Ale dnes nepůjdou. Což je škoda, lebo nebylo by špatné jaké vodečky vratislavské. Tak, normálně, kdyby bylo hezky, tak vidím tady krásně dolů do toho malého stavu, velkého stavu. A byla by vidět ta chata samotně. No. Tak nějak by to bylo vidět. Tak se podívám na obrázek. Tak nikde ani jeden pašíř. To je divné. Tady stavala chata. Říkalo se jí Bouda France Josefa. Vyhořela. Franz Josefa. Poláci tomu říkají slunečník. Nevím proč, slunečník. Zajímavé uskupení. No, je to moc krásná cesta. Rád je zima. Chvíličku zastavím a už musím hned valit dál, protože je to hrůza. Ale nemá to konce a to ještě nejsem ani ve Šprindlerovce. No tak tam přede mnou v mlze Šindlerovka a tady vpravo odrozeně. Se nedostoupila. Babinec. Tak jsem malinko odpočinul na chatě odrodzeně. Je 9:45 a půjdu dál. Zjišťoval jsem tady, jestli bych tady nemohl zítra přespat. Já vím, že zítra je pátek, bohužel ty chaty už tady
mají všechno obsazeno, takže ani na spání ve spacaku se nevetnu. Tak to bude celkem zajímavé, kde zítra ještě budu nocovat. Dneska mám slíbeno na chatě Šerenica, což je ještě asi 12 km, nějakých 470 výškových. A měl bych to tak za 5 hodin stihnout. No uvidíme, no, jak v tom větru. Je tam fakt zima, nic teplého. No, dal jsem se na boj, tak marné. Jdu. Tak to jsou Windlerovy voudy. Tak, schronisko odrodzeně. Vpravo Špindlerovka. Špindlerova bouda. No dnes je to hotel Špindlerova bouda. Bohužel už má 4 hvězdičky, takže nic pro Našince. Pokud máte 2,5 tácu za noc, tak směle do toho. No, žádná hitparáda to počasí. Si natočit tišinu, ale ten onkel mi tam zkazil záběr. Ale valí, co? Tak tohle jsou Petrovy boudy. Kdo je zná, tak ví, jak je stihnul osud. Že to tady vyhořelo. A kdo to zapálil, to tady asi nebudu říkat na video. To si můžeme všichni domyslet. V každém případě je tady postavený nový hotel z toho. No, ale co tady na Petrovce dobře udělali, tak je tady taková útulna. Jsou tady záchody a můžete si tady odpočinout. Což je velice příjemné. A jak vidím, tak je tady i taková jakoby kuchyňka. Tvarovník. No ale ne každý o tom ví, že? To je frajeřinka. Ono to tady udělá i kafe. No, tak to bych možná ani neměl moc zveřejňovat. Protože co udělá klasický Čech. Ale nikde tu není žádná kasička. Samozřejmě jim přispěl. Ale lze tady dobít telefon, zajít si na záchod, je to příjemné. A je tady teplo. Tak tohle je fakt luxus, tady je teplo. To je jako, je paráda. No, jinak vám garantuju, že to tu skončí. Protože Češi to nemůže fungovat. Takže děkuji moc, Petrovko, a přeji ti jenom samé slušné turisty tady. A až tady přijdu příště, tak když to tady zase shledám nezničené, tak jak to má být. Tak jak slušný člověk by se měl chovat. Já jsem zapomněl říct, že to tady je otevřeno jenom od rána od 8 do 6 do večera. No ale i tak. No, dneska tady tenhle bouda už se víceméně používá jenom jako apartmány. No, ale i tak. Ti dva s tou lopatou jdou a spravují chodník. Tak tohle jsou mužské kameny.
ženy. Nevím proč mužské a brutál jsou divčí, ale asi pro... A tamhle. No, musím říct, že tohle místo má svoji úžasnou atmosféru a kouzlo. Teď, tak jak to je, v takovémto počasí. A nejsou tady lidi. Takže všechno zle k něčemu dobré. Když je zima, ale aspoň neprší, ten uragán se trošku uklidnil. Tak tamhle kousek přede mnou je přístřešek pod Smilcem. V něm se dá nouzově přespat, ale většinou tam nebývá místo, protože to bývá plné. No, nevím jak dneska, ale určitě bych dal přednost teda chatě. No ale zítra nevím, když nebude zbytí. No. Lepší jak drátem do oka. Tohle doporučuju. Takže jsem si tady uvařil pod Smilcem. A tam se trošičku roztáhlo. Paráda. Ju. Mlha. Co se říká, že když, jaký je rozdíl mezi chlapem a ženskou. Že prý žádný, že když se zvedne, odejde, takže je krásný den. No, dobré, no. Tady tenhle ten výfon fakt doporučuju. Ten je úplně skvělý. Ty ostatní to jsou sračky, to je takové ostré. Ještě lépe toho tam dát méně. A vždycky tady koukám na ty Poláky, jak tady přijdete, pozdravíte, ona vás čumí, jak kdybyste prostě měl tykadla, přistal tady někde s talířem, čumí na vás, pak vstane, odejde jak buran, ani nezabučí, ani nic, no já nevím. No tak už se tam mlha zvedá, tak je to paráda. Tak ten masiv přede mnou, no se říká vysoké kolo. No je to kus. Kurec, já už jsem snad v nebi nebo kde. Furt nekončí. Tak, vidím to. Tamhle by měly být někde sněžné jámy. Sony. Ale nic z nich. No dál asi nejdu. Jednu holčinu měla masečké, roušku. A já doufám, že to měla jenom kvůli zubí. Jinak asi... No, rozplynula se mlha a ukázala se cesta, blbo cesta, nekonečná. Tamhle na vrcholu je chata Šrednica, ale na té nespím, já spím na druhé, teda pokud spím.
a můžu vám říct, že už se mi to protiví. Už to nekončí, už je to je to někde na chvíličku zase. Ale už mi se ta cesta břídí. Tak. Jsem tu. To je dobré, no. No, tak už jsem dorazil na chatu Šrenica a je teda jako tady výrazně teplej, fakt, úplně pecka. Oproti tomu, co tam bylo nahoře, tak je to dobré. No, vidím to, že dám sprchu, přeštu foglara a nevím, kdo spát. Tak dneska kolem 20 km. To převýšení, nevím, podle maps 700, ale asi to bude víc. Ale byl to krásná procházka, takže jako nebyli tam žádní lidi díky tomu počasí. Takže za mě já jsem spokojený. Tak si tady tak sedím a koukám na tu nádheru tam. Zase zvedat vítr a přichází pár kapek. Takže si myslím, že mi to dneska dobře vyšlo. Jsem už třetí den na cestě a za tu dobu jsem potkal tolik zajímavých lidí, co jsem s nima mohl pokecat a zažil tolik dobrodružství. Jo, takže je to super. A už jsem asi potřeboval fakt jako vyčistit tu hlavu. Jenomže při té mojí práci zase přijedu 2-3 dny a jsem s tom zase. No tak budu muset zase někde vyjet, no. No teď říkám, to je všecko. Domluveme. Ty piste, už to zase jede. Ovšem tentokrát to mi teda by řekl, nechci víc prostý, kurevsky vyšlo. Přidali. Ty brďa. No děcka, tak tohleto bych zrovna nemusel někde na hřebení chytit. A to jsme teda pod hřebenem, tak to nevím, co se děje nahoře. Ale tam to musí být boží dopuštění. Teda to jede.